...256. 17 na druhou je. Vždycky příští to číslo, plus to číslo, který hledáš. Nechte mě. Nerád, jako. Nerád. 289. 18 na druhou. 324. Jo? Já to už nevíte. Jirka Věra, já myslím, že Jirka 19 na druhou. No, ještě. 361. Ano. A 20 na druhou. No. To Tady nefunguje ten starý systém. 20 krát 2 je 400. No. Výborně, jenom stovka. Teď za kilo, jako. Jenom stovka.